다른 낯설 채널
druhá osobní chyba. Thank you.
siamo, andiamo sul vapore, senza la cizzarella. Si sa che ce l'ha la roccia il luogo dello stipe, ce lo sto. Allora, ed è tra le tre, due house di chi va.
Tak nám teraz přesem za dva bude hosté, Ekaterina, prosím vám. Další pravodé hostí přidává hostící hráčka číslo 14, Sean Murphy. Další na bodu
radosti přidává, a se nadejmajte. Domácí tým střídá, na palubovku se vrací Saša Tarasová s Renatou Pumákovou. Číslo 15, Kateřina Lesina, třetí osobní chyba. Dva trestné hody, menší doco.
54.
Falu se dopustila, ale nečásková, znamená to pro ně druhou osobní chybu. Thank you.
Amen.